začnu ping-pongem vyhlášením od 3. místa, teda jenom, protože tam to musíme dopočítat. Od 8. do 4. místa, do 5. 4. je jasný, ale to nemám cenu, mám to 3. Hele, tak na 3. místě se umístil Oria Čábos. Můžete se ještě vybrat vejket, položit. Jaký máš to? A ty? Tak já tak nějak většinu. Víš, většinu. Je na původní se. Tak. Na 2. místě ve finále Krabča a Spíňa. Ty máš jaký Spíňu? A ještě to doma. A vítězem vás se stal já s Verdějou. Čekaně. Gratuluji. Tam ten nesnečoval, tam ten byl jako A jediný, co zbývá, je vítěz Šípek. Tím jsem se stěl teda nějak tak překvapivě já. A ten byl Čuňa a za to je Flaška Jelci a za 2. místo. A tady musí Čábos předělat titulní pár, protože se dělá. Když to necháš zase doma, tak já se s tím budu klubit. A to nebudu. Hele, díky za účast. A doufám, že příští rok se tady sejdeme ve stejném počtu. Tak jo, chlapci, mějte se. Čau, Jardo. Jardo, čus, čus. Jo.